Ahoj, já jsem Pavel a v tomto krátkém videu vám ukážu, jak správně nainstalovat procesorovku z kabeláží do pažby. Vybalíme si procesorovou jednotku s antistatickou sáčkou, která ji chrání. Oddělíme kabel samostatný, který zatím nepotřebujeme. Pěkně si usadíme jednotku do mechaboxu. První kabel, který potáhneme, bude malý červený napájecí, který natáhneme dozadu. Další kabel, který potáhneme, bude batery minus. Zde opatrně musíme pořádně přitláčet, ať se nám neodchlípne a později ho nesešrotuje kolo. Tak, natáhneme poslední kabel, pěkně srovnáme. Tak, teď si vezmeme červený, který vlastně bude od motoru na baterii plus. Pěkně si ho srovnáme s baterkou, ať ho máme co nejdelší. Uchytíme a v tomto místě budeme připojovat vlastně napájecí kabel. Většina lidí ho tahá vlastně až ke konektoru, což je úplně zbytečný. Zbytečně může dojít k poškození toho kabelu, po případě přetržení, nějakému prostě zničení a vlastně poškodí to, může to poškodit celou jednotku. Takže naměříme si tady ten kabel, bude asi takhle dlouhý, pěkně ho zakrátíme. Tady máme naměřeno, že to budeme dávat asi sem doprostřed, což je tak nejideálnější místo, tam máme nejvíc vlastně místa. V tomhle místě opatrně kabel odizolujeme. Nejlepší je použít kleště přesně tomu určený, ale to má málo kdo doma. Tak, podařilo se nám to. Tak, pěkně sem to bude pasovat. Teď odizolujeme tak centimetr minimálně toho kabelu červeného. Tak, pěkně. Tak. Až tady máme pěkně nachystaný, tak obmotáme ho kolem kabelu. Pěkně to potom zapájíme nějakou klasickou pájkou, nejlépe pájecí pistolí a hotovo. A vezmeme bužírku, jakmile máme poctivě zapájeno, aby se nám to neoddělilo, zatáhneme bužírkou a kabeláž vlastně tady dáme už nastálo. Takže tak. A máme hotovo.